Začínají první dačické zprávy v měsíci březnu a já jsem ráda, že vás můžu provázet při jejich sledování. Poslední únorový den měli občané Dačic jedinečnou možnost přijít do městského kulturního střediska a vyjádřit se k budoucnosti svého města. Za přítomnosti zástupců Národní sítě zdravých měst mohli diskutovat a hlasovat o tom, kudy se mají Dačice vydat a kudy naopak ne. Dačice se zapojily do Národní sítě zdravých měst v roce 2012. Města v této síti usilují o lepší komunikaci se svými obyvateli i partnery, a to například i formou setkání s občany. Nad problémy a výzvami města se zde zamýšleli již po čtvrté. Letošní fórum je trošku jiné v tom, že jednak slouží jako vstupní jednání pro zpracování strategie pro rozvoj Dačic na roky 2016 a 20 nebo až 20. Diskutovat o budoucím směřování Dačic přišlo tentokrát přes 80 občanů. Účastníci se mohli vyjádřit k tématům jako podnikání, školství, bezpečnost, životní prostředí a další. Mezi tematicky laděnými stoly mohli návštěvníci volně přecházet a zapojit se do více debat. Samostatné stoly tu měla i mládež a seniori. Může přijít kdokoliv, může se kdokoliv zapojit, přispět svým názorem, svým námětem, případně i svou kritikou vlastně k rozvoji města. Jsme oslovili základní školy v Dačicích, aby i děti přispěli svým dílem k tomu, jak Dačice vidí, co je trápí, co se jim líbí. Během fóra zdravého města určují jeho účastníci 10 P, desatero problémů, které je v místě jejich bydliště nejvíce trápí. Každé další setkání prověří, zda se město úkoly z minulého fóra odpovídajícím způsobem zabývalo. V Dačicích tentokrát převládali zelení smajlíci, kteří značí, že město se tématy aktivně zabývá a řeší je. Jedním z loňských požadavků bylo vybudování zimního kluziště. Projekt na jeho výstavbu byl po roce právě zde představen. Atmosféru při čekání na výsledky ankety zpříjemnila tombola a drobné občerstvení. Musím říct, že Dačičáci jsou velmi věcní a velmi přátelští, takže nedochází tu ke konfliktům, tak jako se říká, že v některých jiných městech to je. Díky pracovnímu nasazení všech přítomných má město na příští rok nové priority a výzvy. Patří mezi ně například zbudování dopravního hřiště, cyklostezek nebo rozšíření lékařských ambulancí. Zde může mládež říct své návrhy pro zlepšení města, aby se jim tady líp žilo, třeba nějaké aktivity, které jim tady chybí. Nebo prostě třeba bezpečnější město a takové věci, takže se můžeme dát svůj názor a určitě je to dobré a prospěšné, protože tam mládež může dát své pocity a vyslechne je město. Tady vlastně se sejde velká část různých generace a máme možnost opravdu budovat to, co nás zajímá a co chceme. Vidím to jako velice přínosnou věc. Já jsem zástupce a v společnosti, která zde likviduje odpady, proto jsem u stolu s životním prostředím a můžu odpovídat a reagovat bezprostředně na dotazy občanů. Já jsem tady po druhý už a docela se mi to jako líbí, že občani mají možnost se vyjadřovat k tomu, co město trápí a tak. Já si myslím, že je důležité dát lidem příležitost, aby řekli své názory. Aby přišli a řekli, co je tíží, aby řekli, co se jim naopak na městě líbí, kam by se to město mělo rozvíjet. A k tomu vlastně slouží tahle ta veřejná fóra. Z Dačic Eva Mustrová Marvanová. Městský televizní ples roku 2016 je historií. Už třetí ročník společenské události rozhýbal parket a zaplnil stoly Měxu při poslední únorové sobotě. Z nabídky zážitků a vystoupení nechyběly stálice, které k plesu v Dačicích už neodmyslitelně patří. A příjemně překvapila i řada novinek. Městský televizní ples roku 2016 odstartovaly rockové i populární hity v podání jazzmenů z Dačic a okolí Sebranky Jazz Orchestra. Muzikou, zábavou a především hojným počtem přítomných to na městském kulturním středisku žilo při poslední sobotě v únoru. V podstatě letos byl třetí ročník městského televizního plesu. Myslím si, že už patří nedílně k
plesové sezóně v Dečicích. Je to hlavně setkání, tak nakonec o tom plesy jsou. Snažili jsme se, aby ten ples byl trošku jiný, než jsou ty ostatní, aby každý ples byl svým způsobem originál. A to se letošnímu ročníku rozhodně povedlo. Noví byli třeba moderátoři, známí právě z obrazovek dačické televize, anebo nabídka koktejlů v předsálí. A kdo lidi v sálu skutečně rozhýbal, byl také host večera. Muzikálová herečka, moderátorka a především zpěvačka Heidi Janků. No, já jsem byla mile přivítaná paní pořadatelko, byla jsem, doufám, že budu mile přivítaná i publikem, ale protože mám tady dobré zkušenosti z těch minulých vystoupení tady, že ti lidi jsou příjemní a milí, tak se na to moc těším. Já si pamatuju, že jsem tady jednou vystupovala, myslím, v rámci takového talk show s Honzou Krausem a pak jsem tady byla na nějaké takové charitativní akci. A já si teda spíš pamatuju na tu charitativní akci, ta asi byla jakože pozdějc a vím, že tenkrát ti lidi byli senzační, že jsem se musela i na jeviště vracet a pamatuju si, že to bylo moc milé tady, takže jsem se dneska docela rád vracela. Za shlédnutí stálo určitě také letošní předtančení. Znojemská taneční skupina tu předvedla ukázky klasických i latinskoamerických tanců. Co bylo na plesu nové, jistě příjemně překvapilo. Skvělé zážitky a pohodu všech hostů si ale na konto může přičíst i stálice městských televizních plesů. Kapela Klaret Strážský výběr, která i letos bavila všechny napříč celým večerem. Je tady vždycky super atmosféra a toho si jako velmi vážíme, protože to je to, o co my usilujeme na všech hraních, aby se nám podařilo vytvořit atmosféru a přijde nám, že tady v Dačicích to jde tak nějak samo. Takže dobře se to sešlo, dobře se to naladilo, ples je dobře zorganizovaný, tak hraje se tady parádně. Ani na jednom z městských televizních plesů dosud nechyběly místní mažoretky. Letos svůj talent předvedla nejstarší a zároveň velmi úspěšná skupina dívek. Seniorky za sebou mají třeba nejvyšší ocenění republikových mistryň v roce 2014 anebo titul druhých vicemistryň Evropy a světa, který ve stejném roce získali v Chorvatsku. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Nejen knihy čekají na návštěvníky dačické knihovny. Kromě časopisů, CDček, čteček, knih či her pro děti zde čtenáři nově naleznou také turistické mapy. Tato služba již funguje v některých jiných knihovnách. V té dačické jde o novinku. Dačická knihovna se rozhodla zareagovat na poptávku svých čtenářů a připravila pro ně novou službu. Od března si v dospělém oddělení mohou zapůjčit turistické mapy. Ty vydává Klub českých turistů a zájemcům jsou zde k dispozici ve speciální zalaminované úpravě. Jsou z nejznámějších turistických oblastí Čech. Máme teda Krkonoše, celou Moravu, Olomoucko, Moravský kras. Turistické mapy si mohou půjčit registrovaní čtenáři na dobu jednoho měsíce. Podmínky pro takovou výpůjčku jsou stejné jako při půjčování knih. Mapy je možné si zamluvit, anebo pokud někdo bude počítat s dovolenou, tak je možné si tady dopředu si to zarezervovat mapu. Anebo přímo říct, kterou potřebuje a je možné, že bychom ji třeba dokoupili. V současnosti má knihovna k dispozici 22 map. Jejich počet může ještě narůst, záležet bude na tom, jaký bude o službu zájem. Z Dačic Eva Mustrová-Marvanová. Dačické muzeum a galerie se chystá na letošní sezonu. Tu zahájí už v neděli 13. března hned dvěma výstavami. Slavnostní vernisáž začne ve 2 hodiny odpoledne. Naše muzeum chystá vlastně zahájení takové té letošní, bych řekla, sezony 13. března. Budeme zahajovat ve 2 hodiny výstavu, kterou jsme nazvali Ukaž, co umíš. Bude to výstava nejen jarní, protože jsme trošku rozšířili to téma. Velikonoce jsou letos velice brzo a aby měli vlastně lidé možnost zastoupit na té výstavě jakékoliv vlastně výrobky, ať už tedy z keramiky, z papíru, budou tu i fotografie, budou tam vlastně i krásné pohádky, takové hadráčkové, to bude takové milé překvapení, myslím, pro návštěvníky. No a další vlastně materiál pletení z pediku, bude tady paličkování, takže skutečně výstava, každý ukáže, co umí, v čem je dobrý. Takže to bude jedna výstava a zároveň vlastně zahájíme výstavu na chodbě,
Budou to fotografie Adriany Mají z Dačic, která vlastně fotí hodně tady na Dačicku a nazvala příznačně tu výstavu Všechny vůně jara. A mám pro vás tip ještě na jednu výstavu. Ta bude mít vernisáž o den dříve v sobotu 12. března na Starém zámku. Své velkoformátové snímky v 16 hodin představí fotograf Abel Libánský. Dovoluji si vás pozvat na další výstavu v budově Starého zámku v Dačicích. Tentokrát u nás bude vystavovat Abel Libánský. Je to česko-rakouský umělec, fotograf, který se zabývá i landartem, kolážemi. U nás se výstava bude jmenovat Konec dělnické třídy a bude se dát o výstavu velkoformátových fotografií, která bude doplněna i nějakým objektem. Bude to takovém trošku jiném stylu, takové veselější než jindy. Vernisáž výstavy bude 12. března v 16 hodin a bude spojená s minikoncertem Joea Carafiata, jinak kytaristy skupiny Plastic People a Garage. Souboj ve smyčcových nástrojích předvedli 1. březnovou středu žáci základních uměleckých škol z Jindřichova Hradce a Dačic v soutěži o postup do krajského kola. Hudebníci se o výhru ucházeli v triech či kvartetech. Středa 2. března patřila hudbě. V základní umělecké škole Vítězslava Nováka se předvedli žáci ve hře na smyčcové nástroje v komorních tělesech. Na okresní kolo soutěže se připravili jak hradečáci, tak děti ze základní umělecké školy v Dačicích. Je to komorní hra, takže jsou to dua, tria, kvarteta, což je samozřejmě o to náročnější. Ta souhra je důležitá a posuzuje se jak kvalita té souhry, tak samozřejmě kvalita jednotlivých hráčů a samozřejmě i náročnost repertoáru. V okresním kole hodnotí výkony většinou učitelé souborů. Jednotlivé členy jmenuje organizátor soutěže. Hudebníci před odbornou porotou dokazují, co se naučili v průběhu roku. Jedná se většinou o skladby v rozsahu 5 až 10 minut. Hráči jsou také rozděleni do několika kategorií. Dá se říct, že hrát může už dítě třeba v 7, 8 letech, ale opravdu pak ten výkon, kdy už člověk opravdu má pocit, že si vyslechl krásnou provedenou skladbu, tak to jsme tak někdy pak v těch 15, 17 letech, takže je zatím opravdu v klidu i 10 let práce. Žáci se na soutěž připravují v řádu měsíců. Kromě hodin v základní umělecké škole je velmi důležité domácí cvičení. Hře na hudební nástroj se věnují odmala. Já hraju taky v triu a hraju na violončelo. A ještě hraju v kvartetu a tam hrajeme 4 skladby, léto a podzim a v lese a minuet. Já hraju 8 let. Já jsem ho se jednou viděla na nějakých slavnostech. Mně se to hrozně líbilo, když jsem byla malá, tak jsem chtěla na ně začít hrát, protože vlastně celá naše rodina byla muzikální, tak já jsem chtěla taky na něco hrát, tak jsem hrála na ty housle, jsem začala. V jaké kategorii se účastníš? Na čembalo hraju a účastním se tria. To je moje druhá soutěž. No, a hraju tak, jak jsem říkala, 5 let. V první třídě jsem začala na flétnu a pak v druhé třídě jsem začala na ty housle. Paní učitelka mě k tomu navedla a hodně mě to baví. Ze základní umělecké školy Jindřichova Hradce se nejlépe umístilo violončelové trio, violončelové kvarteto, smyčcové trio, komorní trio a barokní trio. Za Dačice zazářilo houslové trio. Vítěze čeká postup do krajského kola, které proběhne ve Strakonicích. Z Jindřichova Hradce, Lucie Havlíčková. Keramika patří mezi první kroužky, které mohly děti v Dačickém domě dětí a mládeže navštěvovat. Zájem o něj však ani po letech neklesá. V útulné dílně vybavené keramickou pecí se každý týden schází 2 skupiny dětí. Některé z nich začínají chodit na keramiku již v 5 letech. Už 15 let se v Domě dětí a mládeže v Dačicích mění hlína pod rukama dětí v jedinečná díla. Keramický kroužek zde má dlouhou tradici. Je jedním z těch, které v místním Domě dětí fungují již od jeho počátku. Děti přichází do kroužku jednou týdně, tento rok to vychází na pondělí a do 14:30 mají vlastně tu svoji skupinku malé děti, je to věková kategorie od 5 do 7 let a potom to i starší holky a vlastně to je taková hranice těch 15 let. V
kroužku převažují dívky, nechybí ani kluci. Po příchodu do dílny si všichni najdou svou práci, kterou mají rozdělanou. Keramický výrobek totiž většinou vzniká v několika fázích. Hlínu necháme proschnout, zase záleží na velikosti toho daného výrobku, takže je to zhruba týden až 14 dnů. Ta hlína nám stvrdne, my ji dáme přepálit, říká se tomu přežah, který si potom děti vlastně natírají. Výrobky děti modelují nebo používají formy. Ti nejmenší se naučí vytvořit válečky, pláty a další tvary. Jejich kombinací pak vytváří svá první díla. Starší si třeba i zatočí na hrnčířském kruhu. Výsledky své práce vypalují v keramické peci. Děti tvoří také skupinová díla. Práce s hlínou je vhodná téměř pro každého. Rozvíjí motoriku a estetické cítění. Děti k nám chodí po škole, kdy jsou z té školy takový unavený někdy, nebo mají hlavy prostě v oblacích. A tady vlastně to vidím, že se i umí odreagovat, že jim to jde, protože ta hlína jim tomu pomáhá. Chodím sem už 5 let a baví mě to vyrábět z keramiky. Jak dlouho sem chodíte na keramiku? Já teda první rok. Já taky první rokem. A jak vás to tady baví? Co vás baví třeba nejvíc? Na hrnčířském kruhu. Přijít za námi může úplně každý a nemusí se bát, jestli něco zvládne nebo ne, že s hlínou nepracoval, že mu něco nejde. Vůbec o tom tady nejde, protože u nás se naučí pracovat jen úplně každý. Ta hlína je opravdu velmi příjemný materiál a ty děti se udělají během toho školního roku strašně moc výrobků. Takže jak jsem jednou řekla, je úplně jedno, jaké je to dítě, hlavně když má chuť pracovat a tvořit. Jak se svými výrobky malí keramici naloží, nechává vedoucí kroužku na nich. Děti hotová díla každoročně prezentují na výstavách, například v Městském muzeu, a jak jsme sami zjistili, můžou udělat radost i jako dárek. Když budou Velikonoce, tak jsme si pro vás připravili malý dárek. Zdačit z keramického kroužku Eva Mustrová Marvanová. A zprávou z domu dětí se s vámi rozloučím. Mějte dobré březnové dny a naviděnou v některém z příštích zpravodajství Dačické televize.